Intenzita dopravy se zvyšuje po celém světě a s tím roste i počet dopravních nehod. 95% z nich mají přitom na svědomí sami lidé, nikoli technika. Ta jim naopak často pomáhá. Prvky aktivní bezpečnosti se snaží nehodám předcházet. Systémy pasivní bezpečnosti pak zmírňovat následky tam, kde se nehodě zabránit nepodaří. Jejich plošné zavedení by v Evropě ročně zachránilo tisíce životů. Jedním z již běžných systémů je ABS, který zabraňuje zablokování kol při brzdění a zlepšuje tak řiditelnost vozu. Pokročilejší elektronický stabilizační systém pak pomáhá udržet kontrolu nad vozidlem i za zhoršených podmínek, na mokru a v případech, kdy hrozí smyk. Pokud by se tento systém nacházel ve všech vozech, počet smrtelných nehod by mohl klesnout až o 1/3. Tradiční prostředky, které nám na silnici pomáhají v orientaci, především zpětná zrcátka, nám nikdy neposkytnou kompletní obraz situace. Do takzvaných mrtvých úhlů se nám v určitou chvíli může ukrýt celé předjíždějící auto. Systém, který dokáže mrtvé úhly kontrolovat, může řidiče včas varovat a potenciálně tak zabránit 10% nehod. Za zhoršené viditelnosti jsou hlavní oporou řidiče světlomety. Ty ale mohou snadno komplikovat situaci řidičům protijedoucích vozů, ať už kvůli špatnému seřízení, či kvůli specifickým podmínkám na vozovce, například nerovnostem. Adaptivní světlomety dokáží zabránit oslňování protijedoucích řidičů a současně zajistit dostatečné osvětlení vozovky. Při dostatečném rozšíření by mohly snížit počet dopravních nehod až o 15%. Systém pro rozpoznávání dopravních značek může pomoci s dalším nebezpečným nešvarem našich silnic – překračování povolené rychlosti. Systém dokáže číst značky a upozornit řidiče na překročení povolené rychlosti. A další z pomocných systémů zase dokáže sám identifikovat cyklistu či chodce, které může nepozorný řidič přehlédnout a včas zasáhnout. A chytré systémy pomohou i při parkování, nejen při zajíždění do vybraného místa, ale především při výjíždění z něj. Někdy je totiž nad možností řidiče mít dokonalý přehled o situaci kolem něj. Žádný systém nevytvoří dokonalého řidiče, ale prvky aktivní a pasivní bezpečnosti dokáží poměrně výrazně snižovat nedokonalosti, které má každý člověk sedající za volant. Jejich užívání může snížit počet obětí dopravních nehod o 10%. Ty to zvládneš, CZ.